Jak Lego přesně, do krabice, vole. Do krabičky a mrdá. Jak krabice, vole. No? To je jak boj s větrnými mlýny, vole. Sancho Panza, vole. Ty zarvi to, bo tam už se ti ten plech, už se ti to protačelo. Špají odborníci. Však to jsem říkal před hodinou. Ten Richard je tak... Nechce nás na pičo. A jaký byl? Na hlava, že?